Ať si mudla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska tady máme další část ze hry Harry Potter a Fénixův řád. Žádný okecávání a vrhneme se rovnou na to. Kdo se těšil stejně jako já? Já doufám, že jste se těšili, protože já hrozně moc. Máme tady teda zase věžbu, no uvidíme, co nám to tentokrát přinese. A kde pak to jsme? Jo, nacházíme se v komnatě nejvyšší potřeby. To je super. Ale já jsem myslela, že jsme dělali úkol s tím Zachariášem Smithem. Asi se nám to uložilo nějak špatně. Protože koukám, že tu máme Neville. Přál bych si být tak dobrý v kouzlení jako ty, Harry. Neboj, Neville, budeš ještě lepší než já. Protože to je v pytli. Tak jo, tak si jdeme teda podívat do Pobertova plánku. Co tady najdeme? My jsme v komnatě nejvyšší potřeby, to znamená na hradě. A musíme najít někoho poblíž. Zachariáše Smitha si necháme, zatím to bude dobrý. Máme tady Ginny Weasleyovou. Hanách, to už je daleko. Koukám, že jsou všichni pěkně roztroušený všude možně. Tak si dáme Ginny. Uvidíme, co po nás Ginny bude chtít. Já jsem celkem zvědavá a těším se, že uvidím dalšího člověka z rodiny Weasleyových, protože kdo by je nechtěl vidět. Dáme dneska dohromady ten obraz, co říkáte? Bylo by to fajn, co? A tady máme nějaký hotový už. Koukejte na to! Tak jo, jdeme dneska kouzlit poprvé a bude to naše oblíbené reparo. Kdo neviděl předchozí díly, tak asi netuší, že já reparo zrovna jako nesnáším, protože tohle kouzlo neumím. To asi vidíte. Těsně před kocem! Já nechci! Dobrý, dobrý. Tak jo, ok. Máme teda nějaký bodíčky. Tak. K dalšímu vylepšení nám chybí 160 bodíčků, to zvládneme. Co to tady je? Tady nic, tady jaký nic. Jdeme za tou Ginny. Ještě tady si začarujem. Já bych totiž chtěla vědět, jak se potom čaruje, když máte tu větší úroveň. Protože to musí být skvělé. Tady možná nemusíte šmrdlat jako já. 150 bodů, to znamená ještě 15 úkolů, abych se mohla někam posunout dál. Třeba to půjde, nebo třeba ne. Harry tu teda běhá jako ožralej. Jdeme si ještě začarovat. Dneska teda budu hodná a budu opravdu čarovat tak, jak se dá, protože vy jste mi minule psali do komentářů, abych se šla podívat taky do té komnaty odměn, že mě tam čeká něco fajn, tak já chci celkem vědět, co to bude. A hlavně musím plnit tyhle ty úkoly, aby tam toho teda bylo co nejvíc a aby to stálo za to. Protože já, když už tam pak přijdu, tak chci vidět něco pořádného. A ne, že tam bude Uršula, jako moje odměna. To by se mi moc nelíbilo. Uvidíme. Tak, kam pak to jdeme? Ou! Já vždycky, jak se zastaví ten Harry, to je tak vtipný. A teď budeme čekat na jezdící schody. To je úžasný teda. A jezdící schody nechtějí přijít. Tralalalala. Můžeme si tady zatančit. Uhni, uhni. Tak, už můžu běžet konečně. A tady jsme. Už jsme tady, tak to jo, tak to... Máme tu Ginny. Tak kde pak si krásko? Nazdar. My jdeme za tebou, holka. Neboj. No, až se tady odsud vymotám, protože já jsem dneska nějaký zblblej hrozně. To vidíš. Ha, sorry. Umbridgeová zabavila Fredovi a Georgeovi nějaké věci. Potvora. Filch si myslí, že jsou to lahvičky s nápojem lásky. Co by Fred a George dělali s nápojem lásky? To není nápoj čarovali. Lásky, ty troubo. Je to jed běhnic na záškolácké zákusky. Musíme ty lahvičky získat zpátky, jinak by Freda a George vyloučili. Jsou ve skladu profesorky Umbridgeové. Harry, mohl bys použít neviditelný plášť a získat je zpět? Ale jistě. Dojdu si pro něj do chlapecké ložnice. Takže my jdeme pro neviditelný plášť. Chlapecká ložnice asi bude tudy, předpokládám. Pus mě tam, Roné. Jestli je to holčičí, tak pardon. Aha, to nejde? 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 Jde? Pojď. Jde to. Já jenom, dneska jsem fakt, jo, nějaký divný herík. Šla jsem do... No vidíte, já jsem se trefila. Bylo tam doprava nebo doleva a šla prostě doprava.
Je, Trevor. Nebo nějaký žabák. Bude to Trevor. A tady ty kamínka. Tak to je úžasný. A oni, počkej, můžeme je vyčarovat, jo, nějakým způsobem. To chci vidět, co se bude dít, teda. Otoč se na ty kamna. Aha, já jsem si teďko jako ustala postel, jo. Tak to můžeš prohledat všechno ty postele, jako mě to nevadí vlastně. A když to vezmeme z druhé strany, A tahle postel nepůjde, co? To je jasný, nebo jo? Jako nevím, proč útočím na postele, jo. Já jsem je ustala všechny. Tak jo, hele, 95 bodíčků. No před chvilkou to bylo hrozně moc, ale já si myslím teda jako, že jsem dobrá, no. A někdo mi tady psal, že když dám Cčko, tak 40% objeveno. Že když dám Cčko, tak mi to právě ukáže, jestli tady ještě v té místnosti můžu čarovat, nebo ne. Ale já nevím, co tady mám s těma kamínkama dělat. To je jedno. Hele, prozkoumáte předmět s tisknutím. Dean tentokrát vylepil méně plakátů ve zdemu než obvykle. No, vidíš to. Nevím, proč teda jako prozkoumávám cizí kufry, jo. Ale to nevadí. A beru si neviditelný plášť. Že musíme být stiha, takže žádné poznámky, Rony. My jsme tam všichni tří, tak to je vtipný. A kam teda teďkon máme jít? Měli bychom se pokoušet kouzlit, když jsme pod pláštěm. Není tu dost místa a někdo nás uvidí. No, a kam jdeme? Vlastně říkala kabinet Umbridgeový. Takže jdeme sem. Tak mě veďte stopičky, protože my jsme teďkon tří. To je hustý. Tak to bych neřekla nikdy, že budeme takhle všichni tří pod neviditelným pláštěm. Au. To dáme. Jej. Jsme to nestihli. Já se tady. Ale stopy vedou. Já vím, že občas asi budu strašně zasekaná, ale to je úplně neuvěřitelný, jak jsem neviditelná. Takový vtipný hrozně, že hrajeme jenom za stopy. Ale o to víc je to vtipný. Tak, kam jdeme? To máme jít? Nevidím stopy. Aj, aj. Tady. Bum. A vůbec jako jim to nevadí, že tam do nich něco naráží, úplně jako něco neviditelného. To je vtipný. Ha! Je do mě, kdyby něco narazilo takhle, tak bych asi divila, co to bylo. Bum. Nic? Opravdu to nejde? To nevadí. Tak aspoň vím, že to je v pohodě, my jsme neviditelní. Tak šup, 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 běžíme, běžíme. A doufám, že máme jít teda sem, že jdu pořád správně. Jo, stopy mi vedou. Já jsem tak ráda za ten povrtův plánek. Jo, my jdeme takhle až přímo jako do té učebny, jo. A nebo za tím koštětem, jak tady se válelo minule, jak jsem říkala, já jsem si z toho dělala srandu. Tak, vyběhneme to nahoru. Ha, konečně někdo, že by se nás tip to všimnul. Doufám, že po nás nebude chtít čistit žádné další váze. Ještě jednu vázu a budu zvracet. No tak zvracuj, teď je to jedno. Tak, a my teda potřebujeme... Jak se přes ně dostaneme? Musíme najít způsob, jak je odlákat. Něco, co by je dostalo pryč od dveří Umbridgeové. Neměli bychom kouzlit, když jsme neviditelní.
Pardon, já vůbec nemluvím, protože já se soustředím na to, abych tady mohla být s Umbridgeovou a já absolutně netuším, co mám dělat teďkon. Já jsem tady naprosto s ní. Chápete? Já jsem se úplně vypnula. Říkám, ty jo. A kde teďkon vezmu jako tu věc, co kluci chtěli? Tady možná, že to bude mít schovaný. Vidíte všechny ty věci? Divím se, že ještě je co zabavovat. No, ještě já se pořádám. Jo. Ty hele hromadě věcí. Acio, běhni čijet. Jo, to jsem se právě chystal udělat. Mizíme odsud. Ty jo, všechno to je výzliu, tak to je zajímavé. A my teda zase zdrhneme, doufám. Ty jo, to šlo takhle lehce, jo, já si divím, že Umbridgeová teda o nás vůbec neví. Když tam stála, to je zvláštní. Ale tak v pohodě. Tady to vezme okolo. Oni už asi neskončili se svým úkolem. To je jedno. Takhle obejdem. Utěpkáme to tady. Víte, co nechápu? Proč jsme celou dobu šli vlastně pod tím neviditelným pláštěm? Když jsme si ho mohli nandat až tady. Vrátíme se do nebelvírské společenské místnosti. Tak jo. Jsme v Nebelvíru. Jo. Super, skvělý. Takže teďko musím jít ke kufru, asi. Jo. Sundáme si neviditelný plášť, takže už jsme konečně viditelní. Je super, že vím, že ho budeme moc používat vlastně i během hry, což bude super. To je skvělý vědět. A co tady na druhé straně? Tam mi to nepustí, já jsem myslela, že se půjdu podívat k holkám. Tak nic, no. Skvěle! Půjdu je vrátit Fredovi a Georgeovi. A řekni jim, ať jsou opatrnější. Ne, že bych to schvalovala, ale nechci, aby je vyloučili. No. Jejich vyloučení by nebyla taková katastrofa. Horší by byly ty huláky, co by máma poslala. To jo. Ronald Weasley, jak jsi mohl dopustit, že tvé bratry vyloučili ze školy? Uvidíme se na setkání BA. Hej, Bluchoune, já jsem tady nahoře. No tak, prostě si na něco stoupni. A kdo tam je? Hej. Kdo je kde? Nikoho nevidím. Tady, u dveří. U dveří, jo. Což ty? Nebo kdo to je? A přiložíme ti do krbu, ať máte radost ze života. Protože já potřebuji bodíky. Jú. To jsem asi neměla dělat. A to je jedno. Ale kdo? Jú, jsem si měla jako kočku. A to je jedno, jdeme se podívat do Pubertova plánku, co teď? Protože potřebujeme vlastně sehnat všechny. A chtěla bych to mít nějak jako u sebe, Ginny jsme měli. Fred a George, Filius, Kratiknot. Jako na co budeme chodit za Kratiknotem? Jdeme za Erným. Tak. Stopy předveďte se. Chvilku si tu počkáme. Hej, Makorino. Nemůžeme tančit. To nejde. Tančit. Ale uvidíme. Jdeme. Poběžíme. Jdeme tam co nejdříve. Ty nemáš rád tajemství? Můžu ti jich spoustu ukázat. Děkuju. Já se tam pak stavím. Přísahám. A teďko ale hledám Ernieho. Ajaj. Já jdu na jezdících schodech. Hoč. Tak, stopy? Jo, dobrý. Aha, ono mi to stejně prostě vrací. Tak, kam běžíme? Tady? Tak jo. Tady to projdeme dvířkama malýma. Hele, budeme čarovat, jak jsem říkala. Abychom prostě něco měli. Protože mi nepřipadá, že bych byla dobrý čaroděj. Tak.
Běžíme dále. Schválně napište mi dolů do komentářů, jestli jste někdy nějakou hru z Harryho Pottera hráli. Protože vím, že spousta lidí, kteří se na mě dívají, tak třeba měli doma hru na PlayStation nebo na, já nevím, tyjo, na co všechno byly. Na Xboxi možná taky hry byl. Tak byly takový ty kouzelný hůlky, ty kouzla. A to už bylo víčko? Nevím teďkom přesně. Zase neumím reparo. Ha, vtípeček. Ale ty nemáš dělat Wingardium Leviosa, ty máš dělat reparo. Ale nedělej to. A zlobíš. No. Hrozně zlobíš, Harry. Ale tak, to se dalo čekat. 40 bodíčků a máme další úroveň, pak možná budu už spokojená. Teda, uvidíme. Já nevím, jestli budu spokojená. Ale tam něco je. Je tady. Je tady obraný rytíř. Bradavic. Krásné. Dostanu další bodíky. A ještě 30. A pak teda už budu jako hrát pořádně, aby vás to vůbec bavilo. Jako, mě to baví jako čarovat a tak, ale když je tady reparo, tak jsem z toho vždycky taková hrozná kouzlo, který mě bude pronásledovat i v noci v nočních můrách. Hrozný. Jdeme najít to Ernieho, protože už mě to zlobí. Tady jsme ještě nebyli. Zajímavé. Ten hrad je tak neuvěřitelně obrovský. Si divím, že ještě po těch schodech můžou. Já vyběhnou tyhle ty schody, tak tam vyplivnu duši nahoře. Uvidíme. Ha, máme Antonyho. To jsme ani nehledali. Jako minule to bylo. Tyjo, s kým to bylo? Nevím, kdo tam stál. Prý jste našli nějaké místo, kde se může scházet. Ano. Cože? Takový blondiák? Tohle má být tajemství. Nebojte, řekl mi o tom Ernie, který se to zase dozvěděl od Nevilla. Takže se uvidíme tam, dobře? Jak se dostanou do komnaty nejvyšší potřeby? Běž do 7. patra a myslí na to, jak moc tu místnost potřebuješ najít. Ano. A dveře se objeví. Tak jo. Nevím, jestli se o tom dozvěděl tady a Michael. Měli byste jim to říct. Tak zatím. Jo. My jim to řekneme, ale nejdřív dojdem zatím Erniem. Víš, co je ale nejhorší? Já jsem myslela, že Brumbálova armáda se vlastně stýkala společně pomocí těch mincí, tak mě napadlo. A my je tady naháníme po celém hradě, po celých Bradavicích a hledáme prostě, kde jsou. No, už běžím. Je tam Terry. Kde je? Kde je ten Terry? Tady budu chodit dokola jak blázen. Terry? Hej, Terry? Ty jsi Terry? Ahoj, Harry. Prý jste našli místo na setkávání VA. To o tom našem tajném místě vědí všichni. Asi jo. Pravdu si zabil Baziliška mečem z Brumbálovy práce. Ano. Učíme se používat kousla a ne meče. No, dobře. Nic. Nevím, jestli Michael a Anthony vědí, kde se sejdeme. Radši jim dejte vědět. Zatím ahoj. Jdeme hledat dál? Dneska to je hledačka. A víte, co jsem si myslela? Že budu hrát za Brumbála. Budu velký mák a budu všechny poučovat. A tak. Je, tady jsme taky ještě nebyli, to je hezký. Tady to přece Neville Longbottom nechal vybuchnout s tím, s panem Finneganem. To jim povolila McGonagallová, nebo Kratiknot, teďkon to nevím jistě. Tak šup, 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 Harry. Ale běžíme, neflákej se. Nevím teda, za kým běžíme, možná za Hagridem. Je, to je hezký. Tak to je miloučký. To je tak hezký.
Takže my jdeme za Hagridem asi. Tam je Ernie. Ne. Ještě znovu neřekli o setkání BA. Jo, už mu řeknem, neboj. Hej, čeká. Hello, Ernie. Proč to nejde? Hej, Ernie. Našli jsme místo, kde se může scházet BA. Je mi líto, ale teď nemůžu. Pracuju na domácím úkolu pro Snape. Vy už jste ho udělali? Který? Máme sehnat přísady na zítřejší hodinu. Tedy vážně, Harry, co pak ty si je ještě nesehnal? A když jsem to měl stihnout? Mám spoustu dalších domácích úkolů. Jsem denně po škole s Umbridgeovou a ještě vás učím obranu proti černé magii. Jo. Nemusíš se hned rozčinovat. Poslouchej, ty běž sehnat 5 rostlin kudrníku a kořen mandragory a já ti najdu ty ostatní přísady do lektvaru. A kde mám ty věci hledat? No, profesorka Prýtová má mandragory ve skleníku a kudrníky rostou na školních pozemcích. Takže se po nich musíme jen poohlédnout. OK. Takže my budeme hledat tady na školních pozemcích kudrníky. Zjistíte, do kterých úkolů jste se pustili. Jo, takže tady byl ukázaný první ten kudrník. Jednu rostlinu kudrníku máme. Potřebujeme ještě 4. 4? No, já jsem taky netušila, jak... Tak jdeme najít kudrník, no. Ach jo. Kde asi ten kudrník bude, co myslíte? Prapodivná rostlinka. Co tady s tou konvicí? Asi pravděpodobně pak bude nějaký úkol, že budeme něco zalívat, tak se vůbec nedělá. A můžeme tady? Aha, no tak. Taky necháme. Tak kde pak to je? Tady nemůžeme nikam jinam běžet. Škoda. Já se vrátím. Kam ale mám jí? Hele, tady je dal. Profesorka Prýtová určitě říkala, že kudrníky rostou někde tady. No, tak tady mám druhej. Teď potřebujeme ještě další 3 rostliny. Někde tady, jo. To fakt miluju. Někde. Ale tamhle je taky v dálce, už ho vidím. Ne? Jo. Budeš nazbírat ty kudrnatý kytky, Harry? To je úžasné, Harry. Už nám schází jen 2. 2. Já vím, že my s Harrym nechodíme na věštění z čísel jako ty, ale do 5 počítat umíme. Jenže já to nevidím, tu další kytku. Vidíte nějakou další kytku? Já ne. Jo, hele, tady. Pak mi teda bude zbývat ještě jeden. Takže. Stále nám ale schází páta. Hele, tamhle je. Tak jo, super. Máme všechny kytičky. Tak, máme všechny kudrníky. Už máme 4. Stále nám ale schází páta. Já to vím. Vidíte, u ní stojíme. No. Pořád ještě musíme sehnat ten kořen mandragory. Kořen. Se nedává lehký domácí úkoly, co? Budeme se muset podívat do skleníku. Do skleníku. Takže skleníky. Skleník, sklepení, sklepní. Blinkářství. Jdeme do skleníku, dámy a pánové. Tak, kudy? Tudy jo? Tak jo. Vidíme po straně, ať tady nikoho nesejmem. Já doufám teda, že tam přiběhneme za chviličku. Ne,
Takže sem přímo. Tak jo. Tak, wow, máme tady obrovský kyvadlo. Viděli jsme ho už? A nevím. Přesně tak, jsem fuj, to jsem já. Víš, pod hodinami. Mhm. Jo, vlastně tady na té věži potom umřel Brumbál, ne? Spoilery. Pokračujeme dále. Jo, řachavej Petr. To bychom si mohli zahrát. Já chci si zahrát po řachavýho Petra. Pojď, jdeme hrát. Máš chuť na partičku řachavého Petra? Ano. Dobře, zahrajeme si. Tak jo, super, super. Vybrat si kartu a zvýraznit. Dobře, jdeme na to. Ha! Ježiš, to je Pexoso. Jsem čekala něco jiného, ale dobře, no. Nevadí. Takže my tady vlastně musíme dojet celý Pexoso a já teďka nevím, kde ta potvora byla. Jo, takhle. Ono to začalo. Tak to jsme pytli, no. To jsem nečekala, tohle. Takže to nebude tak lehký, jak jsem si myslela. Aj, aj, aj. To nám vybuchlo. A tady ty všechny nám vybuchly, ne? Jo, já nevím. Ale stejný pár. No, to jsem asi nedopadla moc dobře, ale tady už nejsou stejný. Bohužel. Takže hrachovej Petr je v podstatě Pexoso, který vybuchuje. A mám jenom 3. Asi špatně, co? Přece jenom je asi 11:30. Už nebudeme hrát s tebou hrachovýho Petra. Sorry, já nechci. Už mi to nějak asi stačilo. My musíme jít do... Kam to jdeme? Do skleníku. Jdeme do skleníku pro... Pro něco. Já jsem zapomněla, pro co jdeme, ale to vůbec nevadí. To zvládnem. Tam doběhnem. Tudy, jo. Tak jo, běžíme. Někam běžíme. Tak to je špatný. Tady největší chyba téhletý hry, že neustále musíme čekat na jezdící schody. Kdyby to šlo nějak jako přeskočit pomocí toho pubertova plánku, tak by to bylo skvělý. Ale pak by ta hra samozřejmě asi byla o ničem, jo. A to naprosto chápu. Tak, běžíme dále. Nejhorší na tom je, že nám vždycky ta hra dává ty úkoly úplně nejdál, právě od toho místa, kde jsme. Já to chápu, jo. Oni chtějí, abyste to nedohráli třeba za hodinu. My už to teda hrajeme nevím jak dlouho. Minulý díly vlastně byly kolem hodiny, 2. Máme tady Michaela Cornera. Ale s tím jsme už mluvili, ne? Je pravda, že bude dneska setkání BA? Zkus to říct víc nahlas. Řekl bych, že Malfoy to neslyšel. Sorry, nemůžu se dočkat. Nevím, jestli o tom ví Terry a Antony. Radši jim to běžte říct. Už jsme jim o tom řekli. Dám vědět Ginny, jestli ji uvidím. Sejdeme se v komnatě nejvyšší potřeby. Ale ta o tom ví. To je jedno. Takže očkrtávám Michaela Cornera, Antonyho Goldsteina a Terryho Boota. Musela si do BA naverbovat tolik lidí, Hermiono. Měli bychom být rádi, že tolik lidí má zájem. Ačkoliv Michael by se zřejmě nepřipojil, kdyby s ním Ginny nechodila. Kdyby co? Ona chodí s... Od kdy? Dala se s Michaelem dohromady na konci loňského roku. Nemám ho rád. To je tedy překvapení. Máme 8 členů z Brumbálovy armády a ještě chybí 20. 20 lidí. Ty jo, to je šílený. Ta Hermiona je blázen. 28 lidí z Brumbálovy armády.
To, co to bude celá hra o tom, že tady budeme hledat lidi do Brumbálovy armády a pak budeme mít souboj s Umbridgeovou, nebo nevím, jestli vůbec nějaký bude. Jsem zvědavá, jestli se tam objeví ta část, jak Weasleyovi udělali ten obrovský ohňostroj. To by mohla být náhodou sranda. A nebo jak jí dali toho hrabáka do kabinetu a jak tam udělali tu bažinu a spoustu jiných věcí. Já vím, asi to tam nebude. To bych asi chtěla trochu moc, ale bylo by to vtipný. Tady pak musíme trošku začarovat. No a kde? Tak hledej. Tak budeme se čarovat, jo? Tak budeme trošku čarovat, no. Ale řvou tady ty potvory. A kde mám tady jako hledat kořen mandragory? Tady je kořen mandragory. Tady je. Tak si ho vezmeme a jdeme. Ty věci jsou ještě hlučnější než džiny při pánovém zápasu. Budeme potřebovat klapky na uši, Harry. Nějaké jistě budou tady ve skleníku. Tak je nikde najdeme. Ale tady jsou. O, oh, mám sexy růžové klapky na uši. A, oh, to je hezký. Vytáváme mandragoru. Teď už si je můžeme sundat. Nemusíš tak křičet. Teď to všechno doneseme Ernímu, aby rostliny připravil na hodinu lektvaru. Tak jo. Dámy a pánové, to bude poslední věc, kterou dneska uděláme. Doneseme to zpátky Ernímu. Kde máme stopy? Abych věděla, kam mám běžet. Běžíme za Erným. Zpátky. To asi proběhneme celý hrad. Aha, to jde ne. Ježiš, pořád mi tady budete vadit, tak. Běžíme zpátky k Ernýmu. Já doufám, hele, tady. Tady to teďko ještě opravíme, protože potřebujeme nějaký bodíky. Wow, to oko je strašidelný. Opravíme tady ty věci. Skvělé. Tady to taky opravíme. O, mám třetí úroveň. Skvělé. Ano, to je směšné. Požádal jsem o místnost s výhledem. A teď mám tohle. Děkuju ti, děkuju. Jedním z nich určitě k ním patří. Pojď dovnitř rychle. Příště řekni zpropadený škvoři. Dobře, zpropadený škvoři. A... Chtěla bych ti ukázat nějaké věci v naší tajné místnosti. Já vím. Nemusíš sebou vodit ostatní, jestli nechceš. To jsem přesně čekala, tyjo. Že mě tam bude chtít voduchovat. Zpropadený škvoři. A jsou všude. A co tam je? Hele, to je nějaká zkratka. To je super, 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 super skvělý. A, tak to děkuju. To jsem nadšená. Protože aspoň tady nemusím běhat přes celý hrad. Tak, vrátíme se za tím Erným. Já teďka přesně netuším, kde byl. Ale stopy nám vždycky poradí, takže je to super. Tak. Běžíme, neběžíme správně. Uhni, prosím, ať to můžu vyběhnout. Děkuju. V naší tajné místnosti si můžeš prohlédnout spoustu nových věcí, he? Já vím, Uršulku, ale teďkom prosím běžíme někam úplně jinam. Protože potřebujeme najít Ernýho, abychom mu dali mandragoru. Tady dolů. My nejdeme do místnosti. Hale, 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 hale. Čekáme na schody, protože to je jako výtah. Tak na ně musíte čekat. Vyběhneme to tady nahoru.
7. patro. Už ho tady máme někde, to chlapce ušatýho. Kde je? Kde je? Myslím, že byl tady někde. Aha. Proč jdeme do komnaty? Ahoj, Kihary. Připravil jsi něco, co nás naučíš? Blátoplazy, salamandři, lesní mužičci. Je toho tolik, co si mám zapamatovat. Aha. Počkej, ale ono... Ty stopy nás navedly sem. Takže co tady mám dělat? Já nevím, tak asi tady budem čarovat, promluvit to se s Ginny. Budeme dělat něco zajímavého, prosím. Zkusím něco vymyslet. No tak Harry, jistě znáš něco užitečného, co nás můžeš naučit. Myslím, že jsem našla vhodné kouzlo. Co říkáš, Harry? Počet úkolů. Nepoužil jsi to náhodou během turnaje tří kouzelnických škol? Píše se to, že musíš zamířit, otočit hůlkou proti směru hodinových ručiček a říct redukto. Redukto. Takže redukto je skoro stejný jak reparo. Akorát, že kroužíte na druhou stranu. A je to. Umíme redukto. Vybuchovat je hračka, když vyrůstáš s Fredem a Georgem. Dobře, teď se podíváme, jestli je tu ještě někdo tak šikovný jako Ginny. Děkujeme, že jsi nás to naučil, Harry. Tak jo, máme v komnatě nejvyšší potřeby 8 členů z 28. Já myslím, že to dneska bohatě stačí, protože už se tam docela ztrácím. A už to není ani vtipný, ani nic podobného. Takže dáme si tady uložit hru. Já vám moc krát děkuju, že jste se dneska dívali na video, doufám, že vás bavilo. I když jsem teda u toho byla dozasekaná, protože už máme hrozně moc hodin, ale říkala jsem si, musím to natočit. Děkuju, jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, pro další část určitě napište nějaký super komentář a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak ahoj! Oh.